Takže čau, tady jsou dalšího videa. A dneska to bude další video z Robloxu. Já jsem se dozvěděl, že už v Roblox budu natáčet častěji. A dneska to bude video, jak být, jak vypadat jakože bohatě a jakože dobře, jakože bohatě a že z nooba udělat na jakože bohatýho a pro. Prostě, že z bohatý, že z chudýho, jakože z chudýho charakteru udělat bohatý charakter a prostě pro charakter. Takže vidíte, že jsme takový hnusný noob, hnusný nousky na Robloxu a my z něho uděláme prostě, aby byl jakože, aby vypadal jakože bohatý za 0 Robloxu. Vidíte, že má 0 Robloxu a tentokrát bude klučičí verze a příštím, no já nevím, a příště možná vydám i volčičí verzi, ale příští video spíš plánuju vydat to Get It Mod minifilm. No, takže bychom začali. Takže takhle vypadáme. No, tady ty věci jsem testovacím účtu. A takže první, co uděláme, je něco na hlavu, takže si jdeme na Roblox kódy a tam napíšeme. Jdeme na Roblox promokódy, když se to načte, tady. A teď napíšete Target 2018. A ono to má takovou čepici hezkou. A budete vybrat prostě bohatě, pak vám ukážu, jak to vypadá ve hře. A musíte mít R15, R6, to je sice pro starý hráče, ne? Je radši R6, ale byste vypadali líp, tak R15. Dáte si tady tu čepici. Tady ty bacon hair, když si odemdáte tady ty vlasy. A budete takhle. A dáte si tady tu chudý oblečení, co dáte. To taky je chudý. To ne. To vypadá takhle. Tady ty taky tepláky. Dáte si tady to. To vypadá takhle, protože ty jsou luxusní. A nemyslím teďka něco bude v katalogu. Prostě takhle. A tady je clothing. A pants, jo, shirts. Shirts a ty nejsou darmo, protože jen za 0 Robux outfit. Ještě tady nevidím, ale asi tady to. Tady to si dáte. Jo, tady to. A ještě uděláte jednu věc. To je to, že to si dáte na sobě. To vypadá asi nějak takhle zatím. Už jen to jde vypadat. Že máte ta čepice. No kvůli té čepice tady vidět, že jste jakož bohatý. A funguje to pro rok 2018 až 2019. Ale už za jeden nebo za dva dny, teďka už bude Silvestr, tak bych vám s tím kódem Target 2018 doporučil pospíšit, takže to bych doporučoval. A ještě jaký gear nemáme. Animace. Tam byla animace tečka, to jsem viděl. Ještě tam bylo Artro. No sice to blbý, ale takhle to bude někdo nepozná. Možná. Tak někdo. Avatar. Bundles. A dáte si. Tady Artro. A dáte si tady to si dáte. Budete vypadat bohatě ještě s tím, že si budete myslet, že máte jakože nějaký něco jiného. Tohle si dáte na sobě. Na sobě. Prostě jaký budete bohatě, nějaký socky. Jako na tom EA Games účtu jsem měl do boxa, už jsem utratil. Co se mluví, že mám tu Mickey nebo co to je. Takže toto. To všechno musíte aplikovat.
Tak a je slyšeno antro tohle, artro. A bude to vypadat tak takhle. A ještě jedna věc, budete na internetovou stránku, která píšete monster. A ne, prostě bude to vypadat bohatě. Třeba, nevím. Čekaj, možná to najdu, možná ne. Katalog. Clothing t-shirts. A to bude tak ještě monster. Death monster. Ne high to low, low to high. Takže tady to vidíte, že... Aha, no, takže to budeme muset dělat takhle přes to. To je to třeba. Já stávám takhle na plochu. A vy to uvidíte. Můžu to zavřít. Dáte create. Bude nějaký prostě... Já jsem monster teda. Start creating. O, ne, to jsem nechtěl, tak to trošku budu. Co to já chci? Ne. Tak jsem to nechtěl otevřít. Že to sekne. Manage my games. Budete, já nevím, kdo to už má, kdo to má už udělaný. A to tady z t-shirts. A dáte create t-shirt. A vy tady vyberete ten obrázek. Tato mám teda napsaný jako download. T-shirt name, a teda monster. Je to upload. A teď to budete se vám načítat. To je to zase zametku. Fuj. A teď se vám to bude chvilku načítat. Já možná počkám. A pak to. Vám si vytvořit triko a až budete mít, teďka uvidíte, takže už to mám, takže si to dám na sebe, takže je to v pohodě. Dáte si to na sebe a budete vypadat bohatě, protože asi mi bude napsat v komentářích, prostě, že to vypadá chudě, tak tohle je jakože nejlepší volba, jak vypadat bohatě za půl Robuxu, je mi píše, to neřešte, to je normální, takže takhle budete vypadat a já vám ukážu ve hře. Sice to ořízli, ale můžete najít jakýkoliv obrázek, jaký chcete, jaký si to můžete dát, ale nějaký prostě by to přes celý trik, já jsem to teďka nevychytal. Takže vám to ukážu ve hře, takže zatím ve hře. A takhle můžete vidět, jak vypadám ve hře. Že stojím takhle divně a že budete chodit, tak to snad takhle. Víte, že takhle vypadám, že většinou to byla si dělat ta čepice. Nejezdí s motorkou. Takže takhle vypadáte, tak skákáte. Ale to trochu vidět, že jste trošku bohatý, aspoň to procento, tam jde vidět to procento. Že to nemá Robuxy a chce být vypadat luxusně a jakože je pro, tak to je úcvit. A příští video budu možná natáčet Garry's Mod minifilm, ale slíbil jsem, že natáčím i tu holčičí verzi pro holky, což taky, ale až ještě na Silvestra budu natáčet jak odpalu petardy, to možná, to není 100% možná, jak si bude chtít, no jako jak si bude chtít, nevím, myslím, že ten telefon zimně zmrzne. Ta baterka, takže možná. Takže takhle vypadáte. A ještě to dělat, to tvoří já ta čepice, protože to vidíte, že já nevím. Takže takhle budete vypadat. A to je všechno, takže to bude konec toho videa a s tím dalším videa, s tím čas.